Festival Rock for People za více než 20letou existenci prošel mnoha změnami. Organizátoři musí sledovat nové trendy nejen napříč hudebními žánry, ale také v oblasti volnočasových aktivit. Návštěvníci na festivalu totiž tráví dlouhý čas a chtějí mít rozptýlení a další alternativy, jak si ve festivalovém městečku pobyt zpříjemnit. Mohlo se skákat z výšky, jako to mohlo se cvičit, jako měli jsme tady masáže, jako řadu dalších věcí, turnaje, jako to v takových nafukovacích koulích, jo, hrály se jako to stolní fotbálky. Nebylo to zdaleka jenom o hudbě. Návštěvníci festivalu vyzkoušeli řadu volnočasových aktivit. Zkusili jsme skok od T-Mobile, pak ty koloběžky, no, soutěže od... Co to bylo? Je to dobrý, myslíte, že tady je tenhle prostor? Je to pěkný, no. Jako... Jo, je to dobrý. Člověk si někdy u toho odpočine. Organizátoři festivalu chtějí jít cestou rozšíření volnočasových a relaxačních aktivit i v následujících ročnících.